vás tu přivítat na adventním koncertě, který pořádáme každý rok v kostele svatého Stanislava. Tento kostele letošní program si pro vás připravila Základní městská škola v Týlině. Tímto bych chtěla poděkovat řediteli panu Kochovi a paní Duši Čperkové, kteří připravili program pro vás, a přeji vám krásný poslech, zábavu. Samozřejmě, že přeji i zdraví do nového roku. Takže doufám, že se tady uvidíme i